krásně. Pěkný balón. Podívej se, odskočí od hráče už. Hodí druhý dát. Dal hodně velký člověk. Tlač ho, pojď. Hoď tě leva. Ty jo, Jidro, myslíš, to měl pustit doma doprava? Pěkně. Pojď tam, Pojďte mu někdo. Zápas, jo? Pojvali jste. To je ono. Tvojí zápasy vás někam dávají. Pojď. Pojďte, chlapci, pojďte. Úsměv trošku. Pojď.